Tak jo, tak začneme. Tak já vás teda zdravím, pane profesore, zase se po více jak 8 měsících shledáváme. Dobrý den. Dnešní teda rozhovor máme zase na několik okruhů daných, v podstatě je to podobné jako minule, akorát tam budou nějaké dodatečné věci navíc. Zároveň samozřejmě za těch necelých 9 měsíců se leccos odehrálo, takže určitě máte spoustu nových informací a dat, které nám můžete přednést. Ty okruhy jsou zase rozdělený, teda můžu já jenom zopakuju, pak se koukneme v rámci každého toho vlastního okruhu na nějaké konkrétní otázky. Máme to tady rozdělený na ekonomický vývoj ve Spojených státech, což je teďka momentálně pro investory asi nejvíce, řekněme, důležité a zajímavé. Pak přejdeme do vlastně Evropské unie a podíváme se i do eurozóny samozřejmě, pak zase přeskočíme do Tuzemska a pak si krátce zrekapitulujeme BRICS summit a nějaký informace okolo toho, které k tomu určitě máte. Dobře. Takže já děkuji za úvod a já si jenom dovolím, pane inženýre, říct úvodem několik slov. Když jsme točili před 3/4 rokem to naše první společné vystoupení, tak se upřímně přiznám, že jsem si říkal, co já mohu posluchačům kryptomagazinu říci. Kryptoměnám nerozumím, říkám si, asi je to nebude zajímat. Druhá věc je ta, potom, když jsem nakonec se podíval na to, co jsem viděl na internetu, uviděl jsem těch 76 000 přístupů, 1300 palců navrch a tu úžasnou diskuzi, která se tam objevila, tak vám mohu říci, že jsem opravdu tedy změnil naprosto jednoznačně svůj názor. A dneska už nebudu přednášet jenom proto, abych udělal radost panu inženýrovi, ale abych mohl říci spoustu zajímavých věcí vám. I když vás všechny upozorňuji, doba je zlá, je ještě horší, než byla před rokem, což znamená nic optimistického ze mě nevyrazíte, ale budu hovořit stručně, budu hovořit prakticky a nebudu lhát. Co znamená, nepotěším vás, ale můžete se spolehnout na to, že to, co vám řeknu, tak zatím si stojím. Dobře, takže můžeme začít tedy otázkami, ano? Můžeme. Začneme tou první, asi podle mě jako z toho makroekonomického hlediska nejdůležitější, a to je inflace, tedy konkrétně inflační vývoj ve Spojených státech. Jak to hodnotíte ten poslední rok, nebo spíš tenhle rok, respektive povede se tou inflaci dostat pod kontrolu v nějaký dohlednější době, nebo spíš odhadujete, že to bude trvat, že to bude maraton, nikoliv sprint? No, tak já se, co se týká inflace, tak to je strašně velice, velice zajímavá věc, ano. Já bych chtěl říct asi tolik. Co se týká inflace, tak podíváme se na tuto tabulku. Mám to rok zpátky. Když se podíváme, tak vidíme, že z 7. měsíce loňského roku inflace ve Spojených státech amerických poklesla na 3,2%. To znamená, z tohoto je vidět, že tam ten pokrok určitý je. Když se ale podíváme potom na další státy, on je totiž, protože dolar je víceméně světovou měnou, tak on to trošku řídí. Ale ty ostatní státy se přizpůsobují. Ale když se díváte, tak ta inflace opravdu jako všeobecně poklesla. Ale druhá věc je ta, já bych se příliš jak si říká neradoval. Víte, ona je rozdílný, když je inflace chvilku velká a potom se utlumí, anebo když do toho ta inflace vpadne a bude trvat dlouho. My jsme zvykli na 2%. Proč? No, protože centrální banky víceméně vždycky cílovaly inflaci na 2%. Co znamená, prodrbali se v rozpočtech 2%, no a ta inflace, ty 2%, vlastně, dá se říct, tou inflaci to znehodnotila, takže tím pádem to reálné zadlužení zůstávalo zhruba stále stejné. Jenomže druhá věc je ta, že já se osobně domnívám, že tentokrát to bude poněkud jinak. Když se podíváte tady na toto číslo, ano, tak je strašně zajímavé, co bude dál. U Spojených státech amerických se hovoří o tom, že by měla přijít krize. Jestli přijde nebo nepřijde, to uvidíme. Já se osobně domnívám, že problémy přijdou. Otázka je, co je krize, že? Krize v podstatě znamená, že 2 kvartály po sobě HDP poklesne. Uvidíme.
Co se týká Číny, to je jediný stát, který momentálně, jak vidíte, ve srovnání se Spojenými státy americkými, se dostal de facto teď do deflace, ano, což je velice zajímavé. Uvidíme, co to udělá. Japonsko se drží a tak dále, podívejte se, Velká Británie má 6,8, Indie má 7,4, ano, nezapomeňte, jsou i státy třeba jako Turecko, které má 48% inflací. A když jsme u té inflace, já chci říct si tolik, ne, že bych chtěl odbíhat od tématu, ale nemůžu to odtrhnout od Evropy. A já chci říct si tolik, podívejte se, eurozóna před rokem 9,1, momentálně poslední dnešní zpráva je 5,3, takže 5,3 také není málo. Německo, to stagnuje na 6%. Francie, teď se inflace zvýšila na 4,8, ano. Itálie se drží na 5,5, ano. Když se podíváte, Rakousko má 7,5, ano. Co znamená, ta inflace v Evropě se zarazila. A teď se na to podívejme z druhého hlediska. Jak to s tou inflací může vypadat? FED má totiž jednu obrovskou výhodu, že FED to obsluhuje pouze dolar. A celá Amerika má jednotný dolar, takže on s těmi úrokovými sazbami, s tou nejstrašnější, s tím nejstrašnějším zbraní, kterou má, což je zvyšování úrokových sazeb, tu inflaci může nejvíce ovlivnit. Ale zase upozorní na to, prosím vás pěkně. My si musíme uvědomit, že na jedné straně máme poptávku taženou inflací, a na druhé straně mám náklady tlačenou inflací. Na tu poptávku taženou inflaci ty banky mají. To znamená, co se stane, když oni zvednou úrokové sazby? No v podstatě všechno se zdraží, přestane se kupovat, poptávka poklesne, investice poklesnou a inflace se sníží. Ale ekonomika se začne zadírat, to je logicky. Jenomže momentálně je situace poněkud jiná. Situace je taková, že taky máme náklady tlačenou inflací. A to máme dneska především přes energie. A já se domnívám, že FED tady s tímto nic nedělá. To znamená, ať může utahovat úrokové sazby jakkoliv, tak akorát zlikviduje ekonomiku. Ale náklady tlačená inflace bude pokračovat. A tu není schopen zlikvidovat ani FED, ani Evropská centrální banka a tak dále. A nakonec se ještě podívám potom na závěr na vývoj bliku, který v podstatě má dneska pod kontrolou skoro celé zásoby, no celou těžbu, jak se říká, energetických zdrojů. Takže ještě může být strašně moc velice veselo. Takže v podstatě říkáte, že to pro FED teda nebude úplně jednoduché, ta že to bude spíš skutečný situace bude trvat maraton. Velice dlouho a bude provázána ještě potom dalšími jinými, řekl bych, velice vážnými věcmi. To znamená, inflace a ekonomické napětí se také projevuje ve válečném napětí a podobně. A já chci říci, že to nemusí skončit jenom u finanční války, to může skončit ještě v něčem daleko horším, nedej pánbu. Ale to trošku teď momentálně předbíhám, ale musíme to brát celé a já se tady těchto věcí velice značně obávám. Takže si myslíte, že na to cílových 2% to bude trvat několik let třeba? No, já se osobně domnívám, že ty cílové 2% vůbec nemusíme ani dosáhnout, že se to potom může stanovit třeba na cílových 3 nebo 4%. A pak si jenom uvědomte, co to vlastně znamená. To potom znamená jedinou věc. Stát vám tady vyplatí, nebo podnik vám vyplatí výplatu, že ano, to, jak říkáme všichni, nízkou, nezaslouženou, ano, měla by být vyšší. No potom stát vám to ještě navíc zdaní, že? A druhá věc je potom ještě navíc připustí inflaci, takže vám nezbýde vůbec nic. Takže toto je to veliké nebezpečí, které momentálně v celé světové ekonomice vidím a já se osobně domnívám, že oni nejsou schopni si tímto způsobem s tím poradit. Ty 2%, respektive žádná zatím z těch centrálních bank nechce vůbec o tom slyšet, že by se to inflační cílování mělo změnit. Takže si myslíte, že by se to mohlo, že by mohlo dojít nějakému obratu v dohledné době v tom? Tomu obratu hledu. Potom dojde v praktické části. Žádný bankér vám neřekne, že to nepůjde. Každý bankér řekne, že proto udělá všechno, co bude v jeho silách, aby to dosáhl. Ale prosím vás pěkně, já být dneska bankéřem, tak bych na to určitě nespoléhal. Podívejte se, já vám to řeknu asi takhle. Jestliže zvednete úrokové sazby, tak posilujete vlastní měnu. Co znamená tím pádem, dolar značně posílil. Co znamená tím dolar, tím, že posílil, tak vlastně je to antiinflační faktor. A teď jde o druhou věc. Zatím jsou všechny ty měny navázány na dolar, co znamená, že jestliže ty ostatní centrální banky by nezačaly zvedat úrokové sazby, třeba vezměme ECB, tak co by se stalo? Toto euro by proti dolaru oslabilo. Jestliže euro oslabí, tím pádem ta inflace sem vleze. Co znamená, tím pádem se s tím nedá nic dělat. Ano.
že máte-li slabou měnu, no, tak tím pádem vlastně podpoříte sice export, ale druhá věc je ta, že to inflační očekávání, nebo respektivně ta inflace při slabé měně určitě přijde. Takže on si to prostě nikdo nemůže dovolit. Takže tím pádem, pokud se momentálně zvedají úrokové sazby a FED je v čele a vyhrožuje, že bude zvedat dál, tam musí zvedat úrokové sazby všichni, no tím pádem by mohlo dojít k té světové, jak se říká, celosvětové krizi. A já nejsem daleko od toho, abych nepředpokládal, že ta krize nepřijde. Ona podle mého názoru přijde. Ona to může mít různou formu. Očekává se, že by mohla přijít, jak si říká stagflace, což by bylo asi to nejhorší. To znamená, že by se začala, teda inflace by neustále rostla a ekonomika by se vlastně složila. A ono to k tomu v podstatě tady směřuje. Protože já chci říct ještě jenom jedinou věc. Jestliže nemá někdo pod kontrolou energetické zdroje, tak to v podstatě znamená, že se to vlastně musí projevit v té náklady tlačené inflaci. To znamená, jak ta Amerika může momentálně omezit nebo snížit tyhle ty ekonomické náklady týkající se energetických zdrojů. No tak ona má nějaká naleziště, ano, to má. No ale víceméně se to vždycky flikovalo frakováním. A co to je frakování? No frakování je ničení přírody tím, že cpete do země, já nevím, různé kyseliny a narušujete břidlice a on vám potom, jak se říká, ten proud ropy začne fungovat, ale funguje jenom chvíli, potom se utlumuje, musí se i za ztrátových podmínek dotěžit za každou cenu. To znamená, že už víme, že v době asi před x lety, když byly strašně nízké ceny těchto energetických zdrojů, tak to v podstatě znamenalo, že tady tyhle ty všechny firmy, které frakovaly ropu a zemní plyn, tak byly ztrátové, mnohé v podstatě totálně zkrachovaly. To znamená, že tady tato cesta je velice problematická. A jiné zdroje momentálně nikde moc zrovna tedy nevidím. Že zdroje má Rusko, zdroje má Saudská Arábie a arabské státy, že ano. No a to ropy mimo už zase tolik, jak se říká, nezbývá. No a ještě druhá věc je potom ta, když se naruší provoz plynovodu, provoz ropovodu, tak se to potom převáží tankery přes celou zeměkouli, co znamená, ono to taky něco stojí, ničí to ekologii a tak dále. Takže se pak dochází k tomu, že se vlastně lidi v podstatě dobrovolně likvidují jenom tím, že v podstatě přerušili staré vazby. To znamená, tady nějaká je ty řeči o ekologii a podobně, to dneska úplně k ničemu, oni už taky ustávají, protože jestliže bude mrznout a zmrzneme, tak už ekologie nebude nikoho vůbec zajímat. A prosím vás, ono se to týká Spojených států amerických stejně jako Evropy i jiných států světa. Jenom pro úplnost, proč zrovna 2%, respektive proč se cíle na 2%, má to nějaký základ v nějakých modelech makroekonomických? Asi tolik, ty modely asi na toto to zrovna nehrají, ale ono se to tak nějak ustálilo. Ono to asi bylo stanovené tím, co lidi unesou, co se dá ještě tolerovat, a tak se to nějakým způsobem, dá se říci, vytvořilo a dlouhodobě dodržovalo. Já bych byl rád, kdyby se to na ty 2% vrátilo. Ono totiž, abych řekl pravdu, víte, ona ta inflace má i do jisté míry i kladný vliv. Nemůžeme říct, že celá inflace je vyloženě špatná. Když se podíváte v mých knihách na kapitolu číslo 3, když se podíváte na teorii úrokových sazeb, tak to znamená, že máme-li inflaci, musíme mít také úrokové sazby. To znamená, když ty úrokové sazby existují, tak také všechno něco stojí. To znamená, úrokové sazby mají obrovský význam a to je ta alokační efektivnost. Pokud jsou úrokové sazby nějak nastaveny a díky té inflaci jsou nastaveny o něco výš, nemůžou být nulové, to, co teď právě bylo, tak tím pádem se musí zvažovat, do čeho se bude investovat. Ty náklady tady být nějaké musí, protože jinak se investuje do naprostých, absolutně totálních nesmyslů, když dluhy nebolí, nikdo nešetří, nikdo neinvestuje efektivně. To znamená, že i z tohoto důvodu ty 2% určitý význam asi zřejmě měly. Ale není spíš pro tu ekonomizaci lepší deflace? No, těch ekonomických co se týká deflace, je to strašně veliký problém. Ekonomové se deflace velice bojí. Já se přiznám, já jsem tady ta deflační očekávání nebo nějak příliš moc nestudoval, protože podle mého názoru ta deflace je ještě horší než nulové úrokové sazby, ano.
protože my jsme to teď viděli. Když se investuje do nesmyslu, vyhazují se peníze úplně zbytečně. Když já si půjčím a potom se mi ty dluhy ještě utlumí, tak tím pádem já rozhazuju peníze jakýmkoliv způsobem. A to přece není efektivnost podnikání. To znamená můj osobní názor, že ty úrokové sazby podle klasické teorie úroku svůj význam mají. Úrokové sazby tím pádem potřebují do jisté míry inflaci a dá se mi, že ty 2% byly tak akorát. Ono si teď musíme uvědomit jednu věc. Ty úrokové sazby nejsou jenom úrokové sazby centrálních bank. To jsou ty nejnižší úrokové sazby. Na ně potom navazují o něco vyšší mezibankovní úrokové sazby, pak na to navazují prime rate úrokové sazby, pak na to navazují market rate úrokové sazby, kde se vám promítá prémie za rizikovost. Viz moje kapitola číslo 3, to není z mé hlavy, to je teorie. Já byste po dalším vlastně více jak nějakých těch 8 měsících právě zhodnotil tu měnovou politiku toho federálního rezervního systému, tak jestli se jim daří. Já bych řekl, to už nakousl trošku, ale... Já bych řekl asi tolik. Já se domnívám, že americký Fed, ten je někdy až tvrdě bezohledný, ano. A ono to má, jak si říká, i v sobě něco, bych řekl, kladného. On totiž s Fedem si dost dobře nikdo nedovolí polemizovat. Fed zvedne úrokové sazby a nikdo proti němu není schopen v podstatě nic vůbec udělat. A ten Fed tím zvednutím úrokových sazeb tu inflaci skutečně snížil, což je naprosto pravda. Jenomže my si musíme uvědomit další věc. My už máme úrokové sazby Fedu tady na této úrovni. Já je teď hned tady prosím pěkně ukážu a chci upozornit tady na tohleto. Podívejte se. Když se podíváme dneska na vývoj hlavních úrokových sazeb, tak eurozona se dostala z 0,5% před rokem na 4,25, což je skok. Ale to hlavní je, že musela kopírovat Fed. A Fed šel z 2,5, i když nezapomeňte, jak jsem přednášel minule, dříve to bylo na 0, já vám to pak ukážu, tak vylezl teď na 5,5% a neustále hrozí, že půjde ještě dál. To znamená, dneska se uvažuje o tom, že by mohl stoupat až na zhruba 6%. Já chci říci asi tolik, toto není zase nějaká veliká legrace, abych řekl pravdu. My si musíme uvědomit, že tady byla krize v roce 2008 a v tom roce 2008 bylo opravdu pořádně zlé. To znamená, že ty úrokové sazby na velice dlouhou dobu klesly prakticky na nulu. Ukážu vám to. A druhá věc je prosím vás tato. Podívejte se. Když úrokové sazby Fedu klesly na nulu, to znamená, já jsem si tady dal dohromady 25-letý vývoj hlavní úrokové sazby Fedu. To znamená, která úroková sazba je správná? Takže tady v roce 2000, když krachl Nasdaq, byly úrokové sazby asi 6,25, pak to spadlo. Greenspan to srazil asi na 0,5% a nechal to tam rok. Potom to šlo nahoru a přišla druhá krize, v roce 2008. Sazby proletěly až na 0,25%, Američani to mají žádná celá 25. A nechali to tam od roku 2009 do roku 2016. Za prezidenta Trumpa, protože ten chtěl oživit ekonomiku tak a tak dále, tak se sazby zvedaly a on si trošku potom prosadil nějaké snížení. Ale když v roce 2020 v rámci koronavirové krize zase bouchla ekonomika znovu a akciové kurzy padaly a padaly, tak to Amerika opět vrátila tady na těch 0,25%. A teď, když se podíváte, tak teprve teď to začali zvedat k těm 6%. Takže co si můžeme myslet? Těch 6% z nuly, to je teda opravdu pořádný masakr. Takže to je jedna věc. A teď je druhá věc. V roce 2008 ta krize nastala proto a hrotil se bankovní sektor proto, protože banky neměly dobré zajištění hypotečních úvěrů. V podstatě půjčovali za jakoukoliv cenu, půjčovali za jakýkoliv úrok a neměli to zajištěné. To dneska není. A dneska je něco úplně jiného. Tím, že se státy zadlužovaly, tím, že tolik let vydávali mizerně úročené dluhopisy, které prakticky vůbec nic nenesly, a ty centrální banky v rámci quantitative easing je nakupovaly, to znamená, tím je vlastně dostali do svého portfolia. A nejenom do portfolia bank, ale i do portfolií centrálních banky. Centrální banky to není takový problém v tomto, ale ty banky ano. A teď se stalo co? Teď se stalo najednou, že přijde prostě problém a lidi začnou poptávat víceméně svoje úvěry, které u bank mají. A teď ta obchodní banka, pokud není silná, co ta obchodní banka má prosím vás pěkně dělat? Ona musí prodat ty dluhopisy, které vlastní.
Ty státní dluhopisy, když si uvědomíte, státní dluhopis, který nese, já nevím, tady, já nevím, 0,5%, 0,75%, a ta najednou se zvednou úrokové sazby, tak podle všech pouček, které samozřejmě ve své knize mám, že, kapitola 4 a kapitola jiná, tak tím pádem vlastně tržní ceny těch dluhopisů prudce klesnou. To znamená, že ty obchodní banky to začaly prodávat pod cenu, aby za každou cenu ty peníze získali. Aby měli na ty depozita, aby ano, a tím pádem se začaly hroutit. První fáze přišla hroucení amerických bank, myslím, kdy to byl duben, květen letošního roku. Březen do května. Tam zkrachovaly asi 4 nebo 5 velice významných amerických bank. Nejledě v Evropě zkrachovala jedna z nejvýznamnějších bank Credit Suisse, že ano. A druhá věc je potom tedy ta, že... A nazval byste to vůbec krizi, když jich bylo jenom pár? Oni byli hodně velké, ty banky, není, ale bylo jich jenom pár. To je obrovská krize. To není krize, to je precedens. Totiž to bude pokračovat. Já se osobně obávám, že, a už dokonce i šéf ECB a ministryně financí Spojených států amerických přiznala, že očekávají, že tady prostě těch krach těch malých bank může pokračovat. Takže on se očekává, a zvlášť, když se teď podíváte na to, že fiskální politika Spojených států je šílená, už mají dluh, jak teď zrušili ten strop, tak jim to narostlo na, myslím, že 32 bilionů dolarů, to je ten oficiální dluh, neoficiální je asi 200 bilionů dolarů. Takže já chci upozornit na to, že tady v rámci tohoto, co se tam prostě děje, ty obchodní banky začnou krachovat, protože rating Spojených států amerických snížili teď, jestli se nemýlím, to byly Standard & Poor's a byly to, myslím, Fitch. Fitch to bylo. Ano. A nehledě k tomu, ti pádem budou muset, a to řekli, už prostě snížili rating řadě těch, hlavně těch malých bank, těch se to týká nejvíce. A jestliže nastane ta panika, a já čekám, že ta panika nastane, tak tím pádem se potom ty banky začnou hroutit, jak se říká, na běžícím pásu. A to už pak žádná legrace nebude. Je sice psáno tedy, nebo bylo řečeno, že Spojené státy s tím počítají a že Spojené státy si s tím poradí, to já tomu celkem věřím. Ale otázka je, že to bude znamenat zase další ztráty, další zadlužování a potom každý kolaps v bankovním sektoru na finančním trhu je strašně nepříjemný. Protože jakmile lidé začnou panikařit, začnou investoři panikařit, tak je opravdu velice zle. Myslíte si, že ten krok Fedu byl tehdy v tom březnu pohotový? Oni vlastně vytvořili úplně novej nástroj, ten Bank Term Funding program, plus ještě diskontní okno k tomu použili, tím pádem dostali vlastně dostatek likvidity do toho bankovního systému, aniž by vlastně změnili ten směr té měnové politiky. Myslíte si, že to bylo pohotové? Od roku 1929, kdy byl vlastně zrušen zlatý standard, tak se prostě všechny krize řeší, všechny finanční krize řeší víceméně expanzivně, to znamená tištěním peněz. Jiná cesta tady k tomuto není. Jenomže teď ještě, když se zvedly úrokové sazby, tak ono to znamená ještě jednu velice významnou věc. Za prvé, FED na ten quantitative easing doplácí, to znamená ty ztráty nenesou jenom obchodní banky, ale to, co má nakoupený FED, tak musí platit taky. Dále chci upozornit dále, že nastává ještě jeden veliký problém a Spojené státy tím ohrozily celý rozvojový svět. Když se podíváte na to, že stále ještě existuje dominance dolaru, to znamená, že Mezinárodní měnový fond a Světová banka víceméně půjčují všem zemím v dolarech, tak co se stane, když ty země si půjčí v dolarech, dolar posílí a ty země to v tom dolaru mají splácet. To znamená, ten dluh je vlastně bolí daleko víc, protože oni musí ve své vlastní měně vydělat daleko víc, aby zaplatili tady tyhle ty věci. To znamená, i tady toto potom hraje dneska na ten brik a hraje to na nespokojenost toho rozvojového světa, protože to v podstatě znamená, že celý svět, který víceméně držel tedy dolary, ano, byl zadlužen v dolarech, tak byl vlastně velice silně, jak se říká, poškozen, ano. Řekl byste tedy, že FED už by neměl zvyšovat ty úrokové sazby víc, jak třeba na těch 6%? Máte nějakou konkrétnější představu? Můj osobní názor je ten, že těch 6%, to už podívejte se, to už je v podstatě asi ta hranice, protože nezapomeňte, že jestliže FED nasadí 6%, no tak tím pádem, kolik může nasadit obchodní banka, která si půjčí za 6% od FEDu a potom jde půjčovat někomu jinému.
tak to jsou to potom sazby kolem 10% i více. A to už jsou prostě sazby, které jsou pro, dá se říct, ekonomiku naprosto likvidační. Takže můj osobní názor je ten, že sice to, ta rychlost provedení byla v pořádku, ale druhá věc je ta, že tím, že vlastně vidíte, momentálně ta inflace už dolů nejde, protože tam je ta náklady tlačená inflace. Já si, jak si pořád jsem nezjistil, jestli si to vůbec Američané vůbec, jak se říká, uvědomují tady tuhle tu věc. Máte ještě nějaký komentář trošku víc tomu fiskálu, respektive tam, jak tam byl zase ten problém, takový folklor už ve Spojených státech ohledně toho dluhového stropu? No, ohledně dluhového stropu je to něco úplně strašného, jo. Podívejte se. Protože od té doby to vlastně hnedka zase se začalo pěkně nafukovat. Spojené státy se zadlužují strašně moc a vidíte, že těch 32 bilionů dolarů někdo drží. A ono to je v podstatě tak, už jsem to myslím říkal minule, když je stát zdravý, tak většinou mu půjčují důchodci. To znamená, ten důchodový systém, ten penzijní fondy, ty nakupují ty státní dluhopisy, které v podstatě ta vláda vydává, kterou se financuje. A to je v pořádku. Jenomže otázka je potom další. Pak to nakupují ještě dluhopisové fondy, ano, nakupují to hedžové fondy, já vím, exchange traded funds, já vím kdo, nakupují to různé další firmy a tak dále, nakupují to i občané a podobně. Ale potom, když toto dojde, tak ještě to musí nakupovat také zahraniční klientela. Co znamená, otázka je, kdo dneska dluží, nebo kdo dneska drží americký dluh. Americký dluh ze zahraničí drží nejvíc Japonci, na druhé straně, na druhém místě je Čína, ale já jsem z jedné přednášky pana profesora Staňka zjistil, že Čína se začíná velice obávat to, aby náhodou Američané neudělali něco podobného to, jak to provedli Rusům, že jim zablokovali majetek a tak dále. Což znamená, tady jde o další důležitou věc, že oni ten dluh prostě v podstatě účelově snižují. To znamená, že ta nedůvěra v ten americký dolar momentálně teda nastala, a jestliže nastala nedůvěra v americký dolar, a uvidíme to na konci té přednášky, až budeme řešit ten BRIC, tak to pro ně znamená obrovské, ale skutečně obrovské dopady. Takže já to vidím víceméně docela černě, no, abych řekl pravdu. Postupíme teda už k další otázce. Jaký máte názor na to akciové rally, které se odehrává už de facto od podzimu minulého roku v technologickém sektoru, de facto celý ten širší trh táhne zhruba 10 až 12 titulů, mezi které vlastně patří Nvidia, AMD, že ano, ano, řeknu to asi takto. Jestliže táhne ekonomiku nějakých 10-12 titulů, tak to nemůže trvat někdy příliš dlouho. Že to je sice rally, která je možná vytažena tím, že nějací velcí investoři, hedžové fondy a podobně do toho investují, ale to nemůže samozřejmě přetrvat, protože to je nesmysl. Já chci upozornit, že i ta technologická rally je také napojená a dneska vidíte, že v ní vlastně probíhají značné rozpory, co znamená, že já nevím, Amerika vyhlašuje různý embarga na Čínu, protože se tam hádají od Tchaj-wan a o polovodiče a tak dále. Mezi náma, co myslíte, že udělá Čína? Čína má jednu obrovskou výhodu. Ona vlastně vlastní skoro téměř všechny vzácné zeminy, které existují. Takže když Čína nedodá vzácné zeminy, tak se Amerika zase složí a to, co vlastně nechce dodat Číně, nebude schopna vyrobit ani pro sebe. Takže já chci říct, že toto je vždycky to neštěstí, které prostě probíhá. A tady to, víte, ještě abych vám řekl jednu pravdu, mně se jedná o to, když se všichni hádají, tak to není nikdy pro ekonomiku dobré. Jak jsem už minule vysvětloval, globalizace bylo to, že fungovala tržní ekonomika. A dneska vlastně to děláme vlastně co? Děláme deglobalizaci. To znamená, všichni stahují všechnou výrobu domů a tak dále, co znamená, aby naštvali jeden druhého. Takže můj osobní názor je ten, že ta Amerika tady v tomto neudělala moc příliš dobře a že s tím bude mít nesmírně velké potíže. A ještě chci upozornit jednu věc. Nezapomeňte, že tady ještě existuje jeden veliký konflikt, který existuje, to znamená otázka podpora zbrojní výroby za určitými účely. Já to nebudu řešit politicky, mě to nepřísluší. Ale otázka je, ta ekonomika jede, že jo? Jenomže ekonomika jede, no ale kdo jede? No jedou asi zřejmě zejména strojaři, hlavně ti, kteří vyrábějí zbraně. To znamená, ty zbraně se chrlí v obrovských množstvích, když se chrlí, já nevím, náboje, chrlí se nová letadla, nové drony, nové já vím co všecko. Myslíte, že to není v tom HDP obsaženo? V tom HDP to obsaženo je.
ale když se pak podíváte, z čeho je to placeno, tak to bude tím, že to bude všecko, jak se říká, na dluh, znamená obrovské zadlužování a zase to bude znamenat ten tlak na tu inflaci. Takže tím pádem, jinými slovy, toto, co se tady momentálně děje, to podrývá nohy všem a Spojeným státům americkým to ty nohy podrývá taky. Nehledě k tomu, že se tam chystají volby, nehledě, když se podíváte, jak vypadá, co se týká, já nevím, souzení pana prezidenta Trumpa bývalého, a když se podíváte na tom, jak se tam prosazují teď momentálně jednotliví kandidáti a tak dále, tam může být ještě strašně moc veselo. A druhá věc je ta, že bude-li tady se dít tyto rozpory ve Spojených státech amerických, tak to samozřejmě pochopitelně ovlivní naprosto celý svět, celou ekonomiku, důvěru v americký dolar a tak dále. Těch faktorů je tady moc. Ale upozorňuji, toto už je spíše potom politologická záležitost. Já nejsem politolog, já samozřejmě musím některé věci chápat jako ekonom, ale otázka je ta, co potom bude dál, tak už spíš bude otázka mocenská, otázka politologická a ta ekonomika to v podstatě akorát odnese. Jaký další vývoj předpokládáte pro trhy a ekonomiku? To vlastně tady to souvisí s těmi úrokovými sazbami, respektive oni nejvíce vzrostly během toho minulého roku a začátkem letošního roku. No, když se podíváme na tu Ameriku, tak prosím vás, jak může Amerika růst, když zvedli úrokové sazby z 0% pomalu na 6%. Takže to prostě růst dost dobře nemůže, ano. Je to v podstatě naprosto jednoznačný faktor. A ten spožděný efekt? No, spožděný efekt je ten, že v podstatě to teprve přijde, no. Uh-huh. To znamená, úrokové sazby zvednu hned, ale otázka je, že podívejte se, krize v roce 2008 taky nastala, a ne v roce 2008, ale krize nastala až v roce 2009. Ano, to znamená, to je důležité si uvědomit, tam je takový 3 až 6 měsíční posun a tady já se osobně právě domnívám, že do tohoto posunu teprve teď se momentálně, jak se říká, řítíme. Ale to není jenom otázka Ameriky, teď máme přejít na tu Evropu a ta na to přesně naprosto jednoznačně váží. Takže očekáváte recesi minimálně pro Spojené státy? Myslím si, že ve světě vzniknou obrovské problémy, ale otázka, co je recese a co je stagnace, to bych jako tak nějak nechal. Ona taková dlouhá stagnace může být ještě horší než krátkodobá recese. Abychom si vysvětlili nebo rozlišili pojmy, tak recese a krize, jestli spíš no tak, čemu se víc přiklání. To no tak krize znamená svinčice. No to je jako, že už se ten systém tak nějak jako prouchal, ale recese je zpomalení. Co se týká recese, tak to znamená, že dva kvartály jsou HDP záporné. Technická recese. No dobře, technická recese, jenomže jestliže se dneska chrlí zbraně jak o život, tak tím pádem ta recese by možná už dávno byla, kdyby se nezbrojilo. Takže teď je otázka, v čem to v podstatě je. Takže já chci upozornit, že já se domnívám, že tedy v krizi je momentálně celý minimálně západní svět, ano, ale v té krizi, která ještě nemusí znamenat, že zrovna HDP propadá. Ale otázka je, že to k tomu jednoznačně směřuje. Přejdeme teda k dalšímu okruhu a podíváme se teda do Evropské unie a eurozónu. To jsou zrovna témata, které vy milujete. O tom mluvíte nejčastěji, máte k tomu vždycky co nejvíc co říct. To já skutečně miluji. Jak tedy hodnotíte inflační vývoj v Evropské unii, případně eurozónu? No tak já bych, co se týká inflačního vývoje v eurozóně, zase ukázal tady příslušné tabulky. Ano? Já to sleduju a ještě jsem dnes dopisoval poslední čísla, abych je v podstatě měl. Takže podíváte, eurozóna teď je momentálně na 5,3. Ano, podívejte se, Německo má na 6, Francie má 4,8, Itálie má 5,5, Rakousko má 7,5, ano. Když se podíváme na další státy, Slovinsko, Chorvatsko, Polsko, to znamená, aby bylo jasno, ten problém momentálně inflační v té eurozóně vyřešen není. Řekneme další věc. Když se podívám na úrokové sazby, tak eurozóna, Evropská centrální banka, co ta udělala? No tak to zvedla teď za ten poslední rok z 0,5 na 4,25. Pozor, Amerika má 5,5. To znamená, že Evropská centrální banka, co to je, k čemu je Evropská centrální banka? Evropská centrální banka, to jsou ty moje úžasné témata, které já už 10 let proklínám, už od Vyšehradských fór. To znamená, ta je v podstatě k ničemu. Evropská centrální banka je k ničemu jako celý euro. Evropská centrální banka je akorát hasič, nic jiného.
Protože přesně to, co se stalo, to, co klasici řekli, tak to euro prostě asi vůbec nefunguje. Petr Robejšek řekl už strašně moc dávno. Pokračuje pouze hra na čas, kterou politici hráli od roku 2010, kdy bylo možno tu hru ani nezačít a ukončit ji dokonce podle smluvních závazků. Dnes jsou už všichni, tak říkajíc, příliš politicky investováni do celého procesu. Investovali svůj prestiž, to souvisí s pocitem neomylnosti. Všichni se pohybují směrem k neorganizovanému rozpadu eurozóny nebo odpadnutí některých členů. Toto je citát, který znám už dlouho a já s ním naprosto souhlasím. Že to euro je to neštěstí té eurozóny, to první neštěstí. To znamená, že ty státy, které mají euro, nemůžou vůbec nic dělat. To znamená, kdyby to Řecko zkrachovalo, jak já vždycky říkám, to znamená, oni by samozřejmě drachma by oslabila, oni by samozřejmě Řekové se museli uskromnit, no ale nicméně ceny by tam byly příznivé pro celý svět. Všichni by cestovali do Řecka, všichni by tam juchali, zpívali, rekreovali se, popíjeli, a Řecko by se postavilo na nohy. Co teď Řecko může udělat? Nic. Požádá ECB, aby jim poskytla další peníze a ta udělá quantitative easing a ty peníze nacpe do Řecka. Takže to je celé řešení této krize. To znamená, je to ten rozdíl mezi tím jem a je to ten rozdíl mezi tím severem. A s tím se nedá, prosím vás, vůbec nic dělat. Já chci upozornit jednu věc. Doposud to všechno financovali především Němci a víceméně financoval to ten sever. Ale otázka je, že Němci dneska dostávají takové problémy, že Němci už za pár měsíců nebudou financovat prakticky vůbec nic. Oni totiž nic už financovat nemůžou. Oni jsou na tom dnes strašně moc špatně. A začíná to propadat. A druhá věc je ta, a čím to je? A Němci se v podstatě odrovnali s těmi z náklady tlačenou inflaci na energie, že ano. To znamená všechny, jak se říká, levné energie, které měli, no tak ti z určitých důvodů to, jak se říká, změnili systém, rozbili celou energetiku, ještě navíc Evropská unie samozřejmě propaguje úžasné politiky Green Dealu a tak dále. To znamená, to je ještě další věc, která tady je. Dál chci upozornit, že taky je něco úplně úžasného, jak probíhá přerozdělování v podstatě peněz v Evropské unii, ano. To znamená, dá se tedy říci, že to je taky věc, kdyby se náhodou to přerozdělování peněz zarazilo, tak přijde o místa obrovské množství úředníků, což by zničilo úplně celou Evropskou unii. Takže Evropská unie je dneska, dá se říci, takový moloch, který je řízen takovým způsobem, že se mně zdá, že nedá se s tím v podstatě dělat vůbec nic a čekají jenom na to, až bude zle. Takže co chcete tady s tímhletím dělat? Když se podíváte na evropské ceny, na úrokové sazby Evropské centrální banky, tak tady mám taky 25-letý vývoj hlavní úrokové sazby ECB. Když se na to podíváte, vypadá to ještě hůř než ten dolar. To znamená, když se na to podíváte, oni v podstatě z toho roku 2000 klesli dolů, pak chtěli jít nahoru, ale potom se najednou začala hroutit eurozóna, to znamená, to bylo ještě za božského Mária, který v podstatě udělal co? Řekl, že euro musí být zachráněno za každou cenu. To je tady ten sestup, srazil úrokové sazby na nulu. A tím pádem od roku 2014 bylo euro na nule. A teď, když to úplně celé nuly zvednete tady na 4,25 a má to jít dál, tak jak ta eurozóna pro boha může vypadat? Jak byste tady zhodnotil kroky Evropské centrální banky pro ten letošní rok? No já beru, že kroky Evropské banky, já bych paní Lagardeo, tak si dám smyčku kolem krku, ale ona to bere trošku jinak. Ona víceméně řekla pravdu, ano, že se s tím nedá vůbec nic dělat. A ona taky nic dělat nemůže. Ona musí na jedné straně zvedat úrokové sazby, no a když do toho vrazíte potom quantitative easing z hlediska Itálie, z hlediska Řecka, z hlediska Portugalska, z hlediska třeba pobaltských zemí a tak dále, tak to v podstatě znamená, že vám dá prášek na snížení tlaku a na druhé straně vám dá prášek na zvýšení tlaku, takže vás to akorát zabije. To znamená, co s tím chcete, prosím vás, dělat? Teď je to úplný nesmysl. Euro teď momentálně nikdo samozřejmě zrušit nechce. To znamená, dokonce jsou politici i u nás, kteří do toho neustále nás nutí. To znamená, to bude ten poslední hřebík do rakve, který ještě nám přijde do toho, do ekonomiky. Pokud přijde, já doufám snad, že ne. No a tím pádem, a co se potom stane, když se zhroutí eurozóna? Přátelé, když se zhroutí eurozóna, já nevím, co se stane. To znamená, všechno, co máte, asi mít nebudete.
Kdo vám to zaplatí? Já si to neumím představit, takovýto kolaps. Když se zroutí jeden stát, tak si to umím představit, to řešení. Když se zroutí eurozona, co s tím můžete dělat? To znamená, ty státy eurozóny to zabije, všichni poctiví, kteří měli našetřeno, o všechno přijdou, a pak už to může skončit akorát u revolucí, prolití krve na ulicích, ano, u rabování a do toho ještě, že máte migraci a všechny tyto věci, tak jak to může ten vývoj v budoucnu vypadat? Co my těm dětem vlastně přenecháme? Já vám dojem, že je úplně zničenou Evropu, když se tak na to dívám, ano. Takže já chci upozornit na takovouto věc, že v podstatě ta eurozona s tím dělat nemůže vůbec nic. Mám tady citát Richarda Sulíka, je starý. Čísla jsou neúprosná, společná měna příliš odlišných zemí likviduje eurozónu. Euro hujeři ještě chvíli budou velebit za naše peníze zachraňovat euro, ale eurozóna nemá šanci v této sestavě přežít. Fakta jsou jasná. Toto je starý citát, už jsem ho říkal na Vyšehradském fóru. A já se domnívám, že nachází své uplatnění. A Nigel Farage, kterého cituji už hodně dávno, říká, co Západ potřebuje, je demokratická renesance, kdyby si lid vzal naspět moc nad svými životy. Takže abyste věděl, dal jste mi samozřejmě opět možnost pohovorit v mé parketě. V mé oblíbené parketě, jenomže to je oblíbená parketa taková, kdy já v noci kvůli ní nespím, ano. Protože to je to nejstrašnější, co vidím, co se tady momentálně v podstatě děje. A já osobně, kdybyste mě udělali dneska bankéřem, respektive šéfem Evropské centrální banky, tak tím pádem vám jenom můžu říct jedinou věc. Nevím, co bych s tím udělal. Asi bych tu funkci odmítl, i kdyby mě měl dostat miliony, protože s tím se nedá udělat prostě vůbec nic. Jaký další vývoj předpokládáte pro Evropskou unii, teda pro eurozónu? No pro Evropskou unii předpokládám velice... Eurozónu už jste výrazně načal, ale tím pádem, jak by to mohlo negativně Evropskou unii ohrozit? Evropskou unii to zničí taky, že? No, protože eurozóna už je v podstatě asi 80% Evropské unie, takže v Evropské unii není kdo, nejsou tam zatím Poláci, nejsme tam my. Při té eurozóně? No, v eurozóně, ano. Ještě tam, myslím, není jich, že? Co by nám myslím, že Bulhaři a tak dále. Co by nás bývá asi 6 států, myslím, že Jensko, Dánsko si, myslím, vyjednalo tu výjimku, kterou mají, že ano. Takže já chci upozornit asi na to, že tady toto nemůže, jak se říká, dopadnout dobře. Ještě bych chtěl říci asi tolik, že ten kolaps eurozóny, ten tady v podstatě už je od roku 2008. On se nevyřešil. Pořád se tisknou peníze. Ty peníze, kteří jsme měli ESM, že je Evropský záchranný mechanismus, teď já nevím, Centrální banka Evropská, tady se můžeme podívat, jak nakupuje tady ty finance, už drží víc než 8 bilionů eur. Ano. A teď, když se podíváme, probíhá do jisté míry dedolarizace, ale když se říkalo, že by euro mohlo ten dolar nahradit, že euro se vyvíjí podobně jako ten dolar, tedy nejde to k lepším zítřkům, jde to k tomu horšímu. To znamená, euro už taky nikdo příliš moc nechce. To znamená, toto je také docela vážný problém. Takže já se osobně domnívám, že jsme momentálně na špatném kontinentu. Biznis začíná daleko na východě. To znamená Čína, já nevím, Jižní Korea, tam ty státy, Vietnam a podobně. A jednou jsem, myslím, říkal už minule, jak mě oslovila ta Vietnamka a ptala, kam bych utekl. A říkám, možná zrovna do Vietnamu. A myslím si, že ona už tam je. Nevím, jak si tam žije, to už nevím. Ale otázka tedy je, že skutečně o Evropu mám obrovský, obrovský strach. Udeří v Evropě hospodářská recese v dohledné době? Očekáváte nějaké zpomalení? No, já si myslím, že evropská... Že a pokud ano, tak jestli to k tomu dojde později, jak ve Spojených státech, jako tomu bylo právě v roce 2008-2009? No, já vám to řeknu asi takhle. Já se domnívám, že Evropa možná ty Spojené státy ještě předběhne. Ano, protože Lagardeová nemůže dělat momentálně vůbec nic jiného, než ty úrokové sazby, které tady má, ona bude muset kopírovat FED.
Protože kdyby nekopírovala Fed, tak tím pádem euro posílí vůči dolaru. Jestliže euro posílí vůči dolaru, tak by tedy stouplo v kurzu, že ano, posílilo. Exportovali by inflaci. Ano, a tím pádem by vlastně, když by zvedla úrokové sazby a zvedne úrokové sazby, posílí euro, no a když posílí, když zvedne úrokové sazby, tak tu ekonomiku zabije úplně. To znamená, dá se tedy říci, že tím pádem i odrovná export, takže ona si to dost dobře dovolit nemůže. To znamená, a ještě navíc, abych řekl pravdu, jsou tady ty velice, velice nešťastné současné události, tedy co se týká vztahu s Ruskem. Nezapomeňte, že že v eurozóně vznikají také velké negativní tendence mezi Polskem a mezi Německem. Ano, otázka vztah Polska k Ukrajině je ovšem další věc, otázka vztahu pobaltských zemí a tak dále, a tak dále, a tak dále. To znamená, nevypadá to vůbec dobře. To znamená, já chci ještě upozornit, že ta politika těch jednotlivých zemí není v podstatě sladěná, navíc ještě, takže tím pádem tady můžou vzít velké problémy. Francie se na mnohé věci dívá taky jinak, Rakušáci se dívají na mnohé věci jinak, Italové se dívají na mnohé věci jinak, do toho obrovská, obrovská migrace. Evropa je na tom velice špatně a i budeme mít obrovské potíže přežít další roky. A ještě chci říct si, nedej pánbu, aby tedy, jak se říká, začalo mrznout, protože ta Evropa na tu zimu nachystaná není. Ano, i když najede všechny jaderné elektrárny, které má, až bude mrznout, oni najedou všechno, co půjde, tak já chci upozornit, že momentálně si myslím, že ta energetická politika a ještě do toho ten Green Deal a všechny ty ostatní blbosti, ty nás v podstatě tu jako Evropskou unii de facto dorazí. V té Americe takové voloviny jako Green Deal a podobně v této míře nedělají. Přejdeme už tady do české kotliny. Jak hodnotí ta inflační vývoj u nás? Tak inflační vývoj v české kotlině už jsem víceméně vysvětlil trošku minule. Můj osobně názor. A došlo k nějakému vývoji, takže ano, došlo k vývoji. Já si myslím, že ten vývoj inflační u nás spadá vyloženě na bedra vlády. Podle mého názoru Česká národní banka se zachovala solidně. Ta poslední, bych řekl, skvadra, která byla jmenována, jak drží úrokové sazby na 7%, já si myslím, že to odpovídá současnému stavu. Nepodlehli nějakým velkým vlivům. Ale můj osobní názor je ten, že základ v podstatě spočívá v tom ve fiskální politice. A osobně se domnívám, že dneska, když se na to člověk dívá, tak té politice už člověk ani moc věřit nemůže. A on ji totiž nemůže ani porozumět. Protože můj osobní názor je ten, že rozhodování jednotlivých ministerstev a podobně vůbec nejsou koordinovány dohromady. Každý si dělá v podstatě, co chce. A dá se tedy říci, že to je v té politice fiskální jednoznačně vidět. Takže tu měnovou politiku České národní banky hodnotíte dobře? Já měnovou politiku České národní banky beru jako neutrální. Já ji nechválím, ale já ji nekritizuji. Já být bankéřem, být šéfem naší centrální banky, tak se chovám asi zhruba stejně. To minulé složení bankovní rady jste právě kritizoval. Takže složení jsem nekritizoval. To minulé jsem kritizoval. Minulé nedělalo prakticky nic. Ano, akorát když odcházeli, zvedli to na těch 7%. A druhá věc je ta, že to bylo přiměřené, ale nemělo to jít tak strašně rychle. Uh-huh. Druhá věc je ta, že co se týká tady tohoto vedení, já se domnívám, že dělají, co můžou. Dokonce jsem si všiml, že nakupují zlato. Dokonce jsem si všiml i jiných některých věcí, které dělají. Já s postojem České národní banky souhlasím a výhrady má k politice fiskální. Naprosto jednoznačně. A dá se mi, že vláda nevládne uceleným způsobem a dále neustále se přijímají různé věci, které jsou, dá se říct, vycucány z prstu. Chtěl bych říct si tolik, vláda má vládnout tak, že je dopředu všem jasné, k čemu směruje. A vláda se momentálně chová jako hasič, a to ještě za takových, řekl bych, dost podivných způsobů.
Můj osobní názor je to provázanost odbory, provázanost se zaměstnavateli, tedy s hospodářskou komorou a tak dále. Já tam nikde žádnou tu přílišnou velkou koordinaci, jak se říká, nevidím. Takže ten fiskál hodnotí to velmi negativně, chápu to správně. Ano, fiskál hodnotí negativně a ještě teď další jedna věc. Otázka je to ještě také politiky jako takové, politiky zahraniční, politiky hospodářské a podobně. Podívejte se, když někdo od nás řekne, a to jste na těch nejvýš postavených místech, že Čína je riziková, no tak tím pádem, jak ta Čína má investovat v České republice? Takže teď jsem četl, že investice, která měla k nám směřovat něco s výrobou baterií, skončí někde u Casablanky v Maroku. Ano, tady já nevím, další investice jsou zaražené, co znamená, že nejenom k nám nejde cizí kapitál, ale to se už týká dokonce i Německa. A dá se tedy říci, že dokonce naše někteří podnikatelé hrozí tím, že odsaď odejdou. To znamená, jestliže odsaď odejdou, a to jsem četl, že by to mohla být až třetina podnikatelů, i když tomu teda přímo nevěřím, ano. Takže tím pádem se domnívám, že už se ta státní kasa potom nenaplní v žádném případě. To znamená, je potřeba se dívat dopředu a hlavně nedrážit podnikatele, dát jim jistotu. Ano, jenomže jakou máte jistotu? Předělává se důchodový systém najednou. Čemu mají lidé věřit? Ti, co se ženou do práce, když se najednou mění důchodový systém, jak oni mají věřit, že vůbec nějaký důchod dostanou? Ti lidi přestávají věřit. A to je to nejhorší na celé té věci. Takže já chci říct si tedy to, že v podstatě my se můžeme dožít toho, že budou, a teď pozor na to, to, co říkám, říkám po zralé úvaze. Tak, jak vidím, že se třeba Ukrajinci, jak se říká, zachraňovali u nás, pracovali u nás, aby, jak se říká, uživili své rodiny na Ukrajině, a to nebyli jenom Ukrajinci. Mám strach, aby nemuseli Češi nakonec chodit do zahraničí, aby uživili rodiny u nás, protože náš průmysl, jak se říká, může upadat. Zatím se ten průmysl ještě drží, tam je setrvačnost, ale drážit se dlouhodobě nedá. Takže já jsem tady na toto vyloženě skeptik. Já očekávám, stačí jenom, jak znovu podotýkám, aby začalo v zimě mrznout. Co pak si myslíte, že ten plynový zásobník zachrání republiku před zimou? Prosím vás pěkně, odkud my taháme teď momentálně všechny energetické zdroje a tak dále. To jsou strašně vážné věci, které ještě nikdo nepromyslel a závisí to všechno na Pánu Bohu a závisí to tedy na počasí, které nám přinese. Zažil jsem zimu a já jsem dělal v energetice 12 let, kdy asi 3 měsíce bylo 20 pod nulou. Vím, že jsem byl kamarád s náměstkem z Počerad a podobně, ten nám říká, my jsme spálili úplně všechno, co jsme měli. My jsme měli problémy s vodou, která šla do turbín, byla tam námraza mezikrystalická, všechno jsme řešili. Nakonec se všechno překonalo. Kdyby přišla taková zima, tak podle mého osobního názoru se dneska už vůbec nic nepřekoná. Unikla Česká republika jenom vlásek recese, nebo to teprve přijde? Protože uvádělo jako velké vítězství, že vlastně došlo jenom k nějaké velmi lehké technické recesi, ale že už ale je to teda technickou lepší. Recesi já v podstatě neberu, já jsem prognostik, to znamená, jestli jeden kvartál nebo dva kvartály, ještě doby v jakých číslech někdo vykáže, že kleslo o 0,5% nebo o 1/10, tak je mi to úplně jedno. Ale mě jde o budoucí... Takže to teprve přijde, podle vás? Podle mého názoru se situace zhoršuje a vede to k tomu, že až ta recese přijde, tak bude taková, že se z ní zblázníme. Ano? A můj osobní názor je ten, že ona přijde. Já si myslím, že ještě se to udrží. Ale říkám, rozhodne to ta zima. Stačí, aby se vypl prout, stačí, aby se začal vypínat, stačí, aby se ještě zase zdražil, co zase znovu hrozí, co znamená, naroste vám znovu inflace, ano, přes ty úrokové sazby. To znamená, že tím pádem a potom můžou nastat sociální nepokoje a to už bych nechtěl zažít, protože to musí být strašné. Takže asi toto je moje hodnocení naší budoucnosti a já tu budoucnost nevidím vůbec dobře. Jaký máte pohled na ten summit BRICSu, který se odehrál před několika dny? Tak to je velice, velice zajímavá věc. Jsou z toho nějaké důležité výstupy v globálu? Jsou z toho velké důležité výstupy. Řeknu to úplně na rovinu. Zatím spíše v teoretické oblasti. Ono totiž vždycky to funguje tím způsobem, že se buď o tom hovoří, nebo se o tom nehovoří.
U nás zatím oficiální TIFSK a oficiální, jak se říká, instituce samozřejmě připustili, že nějaký Brik někde jednal v Johannesburgu, no ale že se tam připojilo dalších 6 zemí, tak to už ví málo kdo. Já jsem si ten Brik nastudoval, mě to totiž strašně zajímá. Když vezmu Čínu, Indii, Rusko, Brazílii a Jihoafrickou republiku, tedy těch 5 zemí Briku, tak je to dohromady 3 miliardy 300 milionů lidí a na světě je 8 miliard. A HDP měli zhruba 26 bilionů dolarů, asi ze 101 miliard dolarů, co se vyprodukuje HDP za rok na světě. Když teď přijali Egypt, Saudskou Arábii, Spojené arabské emiráty, Irán, Argentinu, Etiopii, samozřejmě nevím, podle kterého klíče to dělali, to je otázka jiná, tak já k tomu určité výhrady mám, ale v podstatě bych to řekl tolik. Tak jenom chci říci, že od 1. ledna tam přibude dalších 400 milionů lidí, což je dost. Ano, a je to asi 2,2 bilionu dolarů. Takže tím pádem už by měli 28 bilionů dolarů z těch 101 bilionů. Egypt je obrovská významná země, ten chápu. Saudská Arábie, to je mimořádná, řekl bych, že to je mimořádný úspěch čínské politiky, že čínská politika způsobila, že Arabové přestali mezi sebou válčit a nakonec šli do Briku, že ano. Že umět si spojit Saudskou Arábii se Spojenými arabskými emiráty, to umím. Tam jsem byl, tam to funguje. Ale spojit to s Iránem, tak to už je teda opravdu něco mimořádného, co asi nikdo nečekal. Pokud se týká Argentiny, Argentina má vážné problémy a obrovskou inflaci, takže se spíš domnívám, že to byl asi ústupek Brazílii, která nechtěla zůstat, tak se říká, na tom kontinentu sama. A co se týká Etiopie, tak tam jsem tak trošku, jak se říká, na váškách, co si o tom mám myslet. Pozor, v Etiopii jsou některé velice významné suroviny. A potom je to možná deklarace toho, že to s tou Afrikou myslí vážně. Je to můj názor. Taková symbolika. Další věc je ta, že jestli jsem četl dobře, tak dalších 17 zemí je, jak se říká, bráno jako přidružení, tedy jako čekatelé. Ano, já nevím, kolik jich je. Ale četl jsem a dával jsem si dohromady materiály. Hovořilo se o Indonésii, Bangladeši, Mexiku, Kongu, Turecku, Kazachstánu, Kubě, Hondurasu, Gabonu, Guinea-Bissau, Komory, Pákistán, Nigérie, Thajsko, Sudán, Alžírsko, Irák, Afganistán, Venezuela, Senegal, Sýrie, Zimbabwe, Tunisko, Bělorusko, Nikaragua, Uruguay, Bahrajn. To jsou jména, které jsem nastudoval, že se někde objevily. Já nevím, co je pravda, kdo dal přirážku, kdo jenom projevil zájem. Ale dá se tedy říci, že ta popularita BRICu je mimořádně významná. Dále, BRIC, nezapomeňte, že zavedl už další, dá se říci, vznikl decentralizovaný platební systém, BRIC Pay, což je platforma pro digitální platby. To znamená, to je odpověď na to, že Amerika zarazila Rusům platby přes SWIFT a tak dál a všechny státy světa se najednou bojí obchodovat s dolarem, že by mohli udělat to stejné. Dále otázka je, že mají svoji vlastně rozvojovou banku, která samozřejmě je hlavně navázána na čínský kapitál, což je také pravda. A to nejdůležitější je, že vlastně dá se říci, že si dohodli, že budou co nejvíce provádět platby ve svých vlastních měnách. Víte, já jsem se na ten BRIC díval sám osobně a když jsem uvažoval o tom, co ten BRIC může způsobit, tak to řeknu takto. Říkal jsem si, existují některé extrémy. Kdyby vzali ty státy všechny pod BRIC hned, tak to bude největší organizace na světě a tu G7 a tak dále převálcují úplně jasně. Takže si myslíte, že jsou schopni časem konkurovat té velké sedmičce? To jo, ale otázka. Kdyby je takhle vzali všechny, tak se ten BRIC zase rychle rozpadne. Hmm. Protože vždycky se dívejme na velkou římskou říši. Ano, to znamená, dá se říci, že tam je obrovské množství různých, bych řekl, zákonitostí, které tam proběhly, různých faktorů, na základě, jak se ta říše rozpadla.
Nezapomeňte, tady ty rozvojové státy, které jsem tady přečetl, tady ty jsou naprosto odlišné. Některé mají obrovskou inflaci, některé nemají. Některé mají moc lidí, některé mají málo lidí, některé mají suroviny, některé nemají suroviny. Můžou mít naprosto různé náboženství. Jaký to má ale potom smysl, pokud jsou ty ekonomiky dost odlišné? No, tak z hlediska... Krom toho, že je to geopolitická síla teda. Ale z ekonomického hlediska, dobře, ale proč by měla třeba, já nevím, Pákistán obchodovat s Čínou v dolarech? Pákistán dodá Číně, Čína dodá Pákistánu. Víte, oni s tím problémy jsou, Rusové s tím mají taky problémy. Ten poslední krach rublu, nebo krach rublu, oslabení rublu, jak ty zvedali úrokové sazby, aby posílili rubl, taky byl zřejmě spojen s tím, že začali obchodovat s Čínou, s Indií, no a ta čínská měna, že zase není tak významná, takže se Rusům nahromadila čínská měna a nevěděli, co s ní. Takže ty problémy tam samozřejmě jsou, ale oni je řeší. Chcou, jak se říká, založit tu svoji vlastní měnu, kterou chtějí kryt zlatem. Já nejsem zase ani skepticista, ani optimista. A jsou k tomu krytí zlatem nějaký reálný, řekněme, ano, tam je to reálný záměr, ano, nebo je to nějaká spekulace? Ne, ten reálný záměr tam je. Nezapomeňte, že největší zlaté rezervy... A dá se to nějak realizovat prakticky? Já si myslím, že realizovat se to dá, ale musí se to realizovat postupně a pomalu, a ne naraz. Prostě dá se tedy říct, že to zbrklé, jak se říká, rozhodnutí tady žádné nenastalo. Mně to spíš připadá, že to bylo rozumné rozhodnutí, že to pozdrželi a teď čekají, co bude. Další zasedání má být v roce 2024 v ruské Kadani. A tam možná přijmou zase některé další země. Otázka je, co probíhá pod pokličkou, co probíhá v těch jednotlivých jednáních, o tom nevíme. A o tom nevím ani já samozřejmě. A jak by ta měna měla vypadat, která bude tím zlatem krytá? No tak to si zatím nikdo asi neumí dost dobře představit, ale Čína a Rusové ty zásoby mají. Sice oficiálně se proklamují, že největší zlaté zásoby mají Spojené státy americké, ale on tomu zase tak ne každý zrovna věří. Ještě v jaký podobě by ta měna měla vlastně existovat? Bylo by to nějaký CBDC nebo něco takového? No, to nevím. Asi ano, ale to po mně nechtějte, to já nevím. Já prostě sleduji... Spíš jako na čím se spekuluje. No, na tím se spekulovat může. Oni v podstatě můžou zakládat dneska. Čína zavedla digitální měnu svoji, Rusové zavádějí digitální měnu a tak dále. Já s těmi digitálními měnami moc Takže je možné, že to bude úplně nová měna a bude založena taky moc na CBDC. Nejsem, ale když se podíváte na euro, tak já myslím, že jak vidíte, že euro nefunguje. Já si myslím, že z toho se budou muset oni také velice silně poučit. A otázka je, jak to s tím eurem zase za pár měsíců bude vypadat. Ano? Takže já chci říct, že tady jsou ty cesty otevřené. Já se osobně domnívám, že ten posun tady určitě nastává. To znamená, stačí, i by začala fungovat ta jejich rozvojová banka. Ano, a tak dále, uvidíme. Jsem zvědavý, ale myslím si, že ani pro země BRICu to jednoduchá záležitost není, ale už jenom to, že v podstatě je tady nějaká, víte, ono je to tak, ono když vezmu Rusko a Čína, tak ti mají nejhorší stají se Spojenými státy americkými. Takže ti by ten BRIC nejradši namířili v podstatě nejtvrději. Ale zase máte další státy, které jsou třeba Indie a třeba ty státy, co tam teď nově vzali, tam zase nejsou ty státy tak vyhraněné, že by chtěli za každou cenu bojovat proti západním zemím a tak dále. Indie je třeba víceméně smířlivá a ona v podstatě se paktuje ze všemi, co je pro ní výhodné. To znamená, že i vidíte, že z tohoto hlediska ten BRIC ani politicky není jako jednotný, že by z toho vznikla nějaká třeba vojenská aliance nebo něco takového. V každém případě je to dneska věc, která stojí za to, aby byla sledována. Ano. Faktem je, že mají obrovské množství, jak se říká, zásob ropy a plynu, které budou v podstatě prodávat za jinou měnu než je dolar, ano, což je také nesmírně důležité a uvidíme, co se dál, jak se bude vyvíjet. Pokud by se opravdu pokusili o to vytvořit měnu, která je krytá tím zlatem, dalo by se to považovat za velkou hrozbu pro ten dolarový systém? Dívejte na rovinu. Já osobně si myslím, že kdyby se jim to podařilo, tak to teda hrozba bude. Ale já si myslím, že je tomu ještě hodně, hodně daleko. Ano? Podívejte se, já jenom chci ještě upozornit na jednu věc. Chtěl bych ukázat tady několik čísel, které vám chci říct. Já jsem si totiž dal strašlivou práci s něčím.
Když se teď podíváme na vývoj ve světě, tak tady máme vývoj po kvartálech ve světě. Všimněte si. USA tady roste kvartálně asi 2%, Čína roste trošku, Japonsko, Indie, ty modré čísla, to jsou odhady, protože to bude zveřejněno příští týden, ale růst tady je. Když se podívám na Evropskou unii, takže tady máte ty nejvýznamnější státy Evropské unie a dole Česko a Slovensko, tak v Evropské unii to vypadá daleko hůř. Evropská unie je na nule, eurozóna plus 0,3, Německo na nule, Itálie pod nulou, Holandsko pod nulou, Polsko minus 3,7 a Švédsko minus 1,5, což je moc špatné. A teď dávejte pozor, ukážu něco, co jsem ještě nikomu neukázal. Já jsem se strašně dlouho vrtal s dlouhodobými statistickými daty. A je to všecko z Trading Economics, což je víceméně se nemýlím americký server. A teď se podívejte. Když se podívám na vývoj HDP v běžných cenách, ano, a ta aktuální, tedy meziroční růst ve vybraných státních světa, tady to myslím, že to není čtvrtletní, to jsem tady ťukl blbě, to opravím. Tak, podívejte se. Tady máme víceméně svět nám roste. Měli problémy tady s Velkou Británií, ale ta byla v té době v Evropské unii. Rusko je taky evropská země, ale jinak dá se říct, že svět v celku roste. Dlouhodobě. Ta čísla jsou v bilionech dolarů. V bilionech. Ano? Tak. A teď je druhá věc. Tady mám další státy světa a je to to stejné. Akorát Norsko určité problémy a víceméně růst tady je. Je to seřazeno podle síly ve zemí ekonomických v bilionech dolarů. A teď jsem došel k evropským státům a úplně jsem stůl. Toto je Evropská unie, respektive eurozóna. A teď pozor. V roce 2008 přišla ten krach. A podívejte se, ta červená je, že o dva roky později, a tady ta červená je, že ještě o pět let později oproti těmu roku 2010 Evropská unie klesala, eurozóna klesala, Německo klesalo, Francie klesala, Itálie, Španělsko, Holandsko, Belgie. A dívejte ještě nakonec, klesá i oproti rok 2022, oproti roku 2021, to znamená obrovský další kolaps Evropské unie. A tady máte ty další státy, ano. Tady máte to stejné. Rakousko, Dánsko, Rumunsko, Česko, Finsko, Portugalsko, Řecko, Maďarsko, Slovensko a i ten konec je špatný. To znamená, toto v tom světovém vývoji nebylo. A teď mě řekněte, jak ta Evropská unie je geniálně řízená. Jak všechno děláme pro to, aby ten průmysl fungoval, ekonomika fungovala, aby se Evropská unie rozvíjela. I toto je jednoznačný důkaz toho, jak ta Evropská unie je řízena. Ano, toto jsem chtěl ukázat, protože tato čísla jsem ještě nikdy nikomu neukázal a já jsem je skutečně vyhledal a dal jsem si je dohromady. Chtěl bych říct tolik, že Evropská unie podle mého názoru s ostatním zbytkem světa se vyvíjí velice špatným způsobem. Ano, a já chci říct, že si myslím, že bohužel tento kontinent je momentálně nejohroženější a tak dále. Četl jsem jeden zajímavý citát. EU není Evropa, je to ideologie bez země, bez národa, bez kořenů, bez duše. EU pomalu zabíjí tisícileté národy, řekla to Marion Le Pen. Ano, to je v pořádku. A dále chci upozornit na takovou strašně důležitou věc na závěr. Mám tady jeden úžasný citát. Nadčasový citát Voltaira. Ten jsem si schoval schválně pro dnešek. V životě potkáte dva druhy zlodějů. Obyčejného běžného zloděje, který vám ukradne peníze, vaši náprstní tašku, hodinky, vašeho koně a podobně. Druhým typem je politický zloděj. Ten vás připraví o vaši budoucnost, o vaše sny, o vaše znalosti, ukradne vám váš výdělek, vaše vzdělání, vaše zdraví, zbaví vás síly a energie, a nakonec i vašeho úsměvu. Velký rozdíl mezi těmito dvěma druhy zlodějů spočívá v tom, že obyčejný zloděj si vybírá vás, aby vás připravil o to, co vám patří, zatímco politického zloděje, který vás připraví o všechnu vaši životní perspektivu, se vybíráte vy sami. A další velký rozdíl, i když ne poslední, je ten,
že běžně zloděj je obvykle policií stíhán, zatímco politický zloděj je obyčejně policií chráněn. A mě tento citát velice koresponduje s tím vývojem té Evropské unie. Takže toto bych chtěl asi říci víceméně tak nějak na závěr. Takže Chtěl byste to teda nějak zakončit, než ty rozhovor, ještě něčím dalším? Chtěl bych říct, že určitě jsem vás nepotěšil a posluchače jsem nepotěšil taky. Já v noci kvůli tomu nespím, říkám to na rovinu. A myslím si, že nás čeká velice obtížná budoucnost. Ano? Velice obtížná budoucnost. Ještě jsem chtěl říct jednu věc. Mám tady Richarda Feynmana, který víceméně nahrává na jednu věc. Nikdy si nepleť vzdělání s inteligencí. Můžeš mít diplom a současně být idiotem. Čím chci říci, nemusíte mít diplomy, ale studujte aspoň to, abyste rozuměli tomu, co se děje, protože jestliže zdaňování bez souhlasu není krádež, potom stačí, když se jakákoliv skupina zlodějů prohlásí za vládu a všechny jejich krádeže budou legální, řekl Lysander Sponer. Takže já si osobně myslím tady, že tyhle ty věci mají, jak se říká, význam k tomu, aby si lidé uvědomili, v jakých podmínkách žijí, no a aby byli opatrní a ostražití. Víc k tomu nedám co říct, nemám k tomu co říct nic jiného, než tedy publikace, které mám, a myslím si, že platí to, že inteligentní národ se ještě dokáže zvážit, co se děje, a nejlépe se vládne hloupým lidem. Takže to je asi moje zakončení našeho dnešního setkání, které je strašně moc smutné. No a já osobně se za to všem omlouvám, ale vidím to skutečně takto. I když vím, že zase sklidím velkou kupu kritiky. Ale to já unesu. Pořešili jsme toho tady dneska hodně, víceméně jsme ještě i navíc něco nabrali oproti minulé, že jsme tam vlastně přidali ještě ten BRICS a ještě nějaký vlastně tam byly dodatečné věci k těm okruhům, které jsme řešili už v prosinci. Já si myslím, že to bylo teda super. Já vám za to moc děkuju a doufám, že se to zase zopakujeme. Já děkuji taky, ale přiznám se, že to, co jsem momentálně všechno řekl, tak jsem teď vystřílel svůj, jak se říká, prach, svoje vědomosti, svoje znalosti. Takže si nemyslím, že to naše setkání bude nějaké velice brzké, ale netvrdím, že se nemůže po nějaké době znovu opakovat. Snad je, určitě se to někdy zopakujeme. Uvidíme podle toho, jak to bude vyvíjet, když to bude hodně dynamický. Tak... Dobře. Takže já vám děkuji také. Já vám taky moc děkuji. A všechny posluchače zdravím.